Představíme vám novinku, která by mohla snížit počet střetů vlaků s automobily na přejezdech. Byli jsme u prorážky 660 metrů dlouhého železničního tunelu Deboreč. A ukážeme si období, kdy se i přes odpor železničářů zaváděla jednomužná obsluha lokomotiv. Přátelé, kamarádi, vítejte u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Reportáž, kterou dneska začneme, tak tu jsme natočili před několika měsíci a pořád jsme si říkali, zda se hodí do toho či do onoho vydání magazínu Pozor vlak, zda vůbec o ní informovat v souvislosti s jinými reportážemi a nakonec jsme se rozhodli, že tu reportáž dáme jako jedničku. Je to takové nevoňavé téma, ale na železnici velmi důležité. Tak jo, začínáme, vy se podívejte a poučte se samozřejmě. Buďte rádi, že televize v roce 2020 stále neumí přenášet vůně a pachy. Jsme s kamerou v oblastním centru údržby Střed Českých drah v pražské části Michle, konkrétně v dílně oprav vakuových WC, kde přicházejí nefunkční toalety z celé země. Nejčastěji tady máme ty záchody ucpaný. Často je to neúmyslně, někdy je to i úmyslně, to poznáte při té práci. Často je problém, že nám tam lidi do těch záchodů házejí ubrousky, které jsou ve vozech v těch zásobníkách a slouží výhradně na utírání rukou a do záchodu nepatří. Lidi si to často pletou a místo toaletního papíru, který je rozpustitelný, tak nám tam hází ty ubrousky a ty se nerozpustí a vlastně záchod se ucpe a tím pádem je vyřazen z činnosti. Tak 70% bych řekl, že je to ucpání. Těch zbylých 30% by se dalo rozdělit mezi pravidelný prohlídky těch záchodů a mezi odstraňování nahodilých závad. Nechtějte vidět, v jakém stavu vakuová WC občas přijdou. To pak ani osvěžovače vzduchu nestačí a rychle se musí zásilka umýt vysokotlakým systémem. Až pak nastupuje ne právě záviděníhodná práce. Odpojíme rozvod vody. Teď musíme odpojit nerezovou mísu od zbytku, od technologie toho záchodu. Ho rozebereme. Tady je vidět ucpávka. Takže teď budu sundávat šoupátkový ventil, abych se s nás dostal k té ucpávce, kterou potom vytáhnu z té mezinádobky. V tomto případě šlo o již zmíněné ubrousky, které jsou určeny pouze k utírání rukou a pak je cestující mají vyhodit do koše, nikoliv do záchodové mísy, kde vytvoří ucpávku. Na dílně oprav vakuových WC ale objevují mnohem zajímavější předměty, které stojí za vyřazením toalety. Často tam nacházíme zapalovače, často tam lidi nahází odpadky. Když tam hodíte ohryzek od jablka, tak to šoupě to rozšmelcuje a ten ohryzek odejde, ale když tam je ten zapalovač, anebo třeba dámská vložka, dětská plína, nebo někdy tam byly i, jednou jsme vytáhli odsaď i pánskou košili, tak takové věci ten záchod prostě samozřejmě nevezme a v horším případě se nám i stane, že ten záchod, že to projde tím záchodem, dostane se to do odpadního potrubí a pak nám to ucpe odpadní potrubí v tom voze a to je záležitost třeba na několik dní to demontovat a vytahat to z toho. Z čeho se takové vakuové WC vlastně skládá? Vakuové WC se skládá nerezové mísy, pak je tam na to připojen technologický aparát, tady je pouzdrot řídící jednotkou, k tomu vidíte kabelový rozvod, tady je výstupní šoupátkový ventil ven ze záchodu, zde se připoje odpad do vozu, tady je vstupní šoupátkový ventil, který je mezi mísou a tou mezinádržkou, tady je nádržka na čistou vodu, zásobník čisté vody, snímač tlaku, velice důležitá věc, ten nám hlídá, jestli ten záchod pracuje tak, jak má. Pak tady máme ejektor,
dá se říct, nejdůležitější součást, která nám vyrábí podtlak v té míse. Zároveň u tohoto typu zajišťuje oplachování mísy čistou vodou a vytváří nám i tlak v té mezenádobce při tom, když vypouštíme vlastně ten obsah do toho odpadu. Když to člověk poslouchá, jde vlastně o technologický zázrak a tomu odpovídá i cena. Přátelé, až příště půjdete ve vlaku na toaletu, vězte, že přepočteno na peníze se vakuové WC vyrovná mírně ojetému menšímu osobnímu automobilu. Ty nejstarší záchody byly přes 200 000, protože tam vlastně byla většina toho zařízení byla z nerezu. Pak se začaly víc používat plasty u těch novějších modelů, takže už tam se ta cena snížila. A díky tomu, že jsou i jiní výrobci, tak vlastně i ta konkurence tu cenu snížila, takže máme záchody třeba i za 100 000. Mi řekněte, kolik záchodů se tak protočí tady té vaší dílně za měsíc nebo za rok? Záleží jak kdy. V podstatě průměrně by se dalo říct, tak těch 40 záchodů za ten měsíc máme. Jak jste viděli, opravovat vakuová WC z vlaku není žádný med. Až tedy budete zase někdy potřebovat jít na onu místnost, vzpomeňte si na tuto reportáž. Chovejte se na toaletě jako lidé a hlavně si pamatujte, že papírové ručníky do mísy nepatří a ještě jednou nepatří. Je tu expresní přehled událostí na železnici. Správa železnic na začátku února slavnostně prorazila 660 metrů dlouhý tunel Deboreč u Ješetic. Razilo se takzvanou novou rakouskou metodou, která spočívala v mechanickém rozpojování horniny a jejím následným jištěním primárním ostěním. Geologie víceméně odpovídala předpokladům, které byly v rámci průzkumu před vlastní stavbou provedeny. Přesto jsme procházeli jednou poruchou geologickou, na kterou bylo třeba reagovat. Z tohoto důvodu i bylo zhruba měsíční zpoždění při provádění těch prací, ale podařilo se ji úspěšně překonat. Jsme v nové stopě. Já jsem rád, že Správa železnic už je součástí těch staveb v podobě, že jinudy a nejenom, že rekonstruuje stávající tělesa, takže jsme v té stopě úplně nově. Tunel Deboreč je kratším ze 2 budovaných tunelů na modernizované trati Sudoměřice-Votice, která přijde na více než 7 miliard korun. Další tunel Mezno bude mít 840 metrů. Trať, která zkrátí cestu expresu mezi Prahou a Táborem na 1 hodinu, chce Správa železnic provoznit na začátku roku 2022. Hned 3 události na železnici z poslední doby řeší Policie České republiky. Nejdříve to byl záznam z kamery umístěné na budově radnice v Praze Řeporyjích, kde jsou vidět dospělé osoby, jak přes přejezd ve výstraze vedou malé děti do vlaku, který se chystá odjet. Po zveřejnění záznamu v rámci pořadu MOL TV Extrémní starosta, kde je v hlavní roli Pavel Novotný, se spustila bouřlivá diskuze, zda je něco podobného přípustné a za jakých okolností. Obecně ale platí, že přes přejezd ve výstraze se prostě nechodí a nejezdí. Druhý případ policie šetří jako poškození a ohrožení provozu obecně prospěšného zařízení z nedbalosti. Na začátku února řidič, jehož totožnost už vyšetřovatelé znají, nechal stát automobil na přejezdu u Starého Kolína, odešel od něj a následně do vozu narazil vlak. Nikdo naštěstí nebyl zraněn. Pozor, vlak se dostal k videozáznamu krátce po srážce, který po zveřejnění na našem Facebooku eviduje téměř 200 000 zhlédnutí. A třetí případ, který řeší policie. Doprovodíme ho videem, které je jen pro silné povahy. Jedná se o záznam mimořádné události na přejezdu zabezpečeného výstražnými kříži u Staré Hutě na Příbramsku z palubní kamery jedoucího automobilu. Z něj je patrno, že strojvedoucí vlaku houká a řidič kamionu výjíždí na přejezd, kde dochází ke srážce a následnému vykolejení vlaku. Byly lehce zraněny 4 osoby, strojvedoucí, 2 cestující a řidič kamionu. Vypadá to nakonec rivality mezi Českými dráhami a RegioJetem. Co se stalo? České dráhy totiž poprvé v historii půjčili soukromému dopravci RegioJet Radima Jančury na 2 dny lokomotivu 150-222.
Doposud si České dráhy a RegioJet půjčovali lokomotivy neplánovaně jen při mimořádných událostech. Máme společné zákazníky a společnou zodpovědnost za zajištění dopravy. Když nás jiný dopravce požádá o pomoc, tak a my můžeme pomoci, tak samozřejmě vyjdeme vstříc. Orkán Sabina, který zasáhl celou Českou republiku a způsobil v 10 krajích kalamitní stav, řádně potrápil také správu železnic, která musela zastavovat provoz na řadě traťových úseků. V souvislosti s bouří Sabin zaznamenala správa železnic celkem 296 událostí, z toho ve 192 případech došlo k zastavení provozu. V drtivé většině byl provoz zastaven kvůli popadaným stromům na trati. Dobrou zprávou ale je, že pouze v 8 případech došlo k najetí vlaku do stromu. Dále byl provoz zastavován také z důvodu bezpečnosti nebo kvůli jiným předmětům v kolejích, například střeše. Předběžnou výši škod správa železnic vyčíslila na necelých 9 milionů korun. Nejvíce zasažený byl Jihočeský a Plzeňský kraj, přičemž nejdelší opravu si vyžádal úsek Rybník Lipno nad Vltavou, kde popadalo větší množství stromů na trakční vedení, což poškodilo i sloupy. A teď si prozradíme 3 výherce hrnečku Pozor vlak za minulou soutěž. – 40 usmrcených a 96 zraněných lidí při 181 střetech automobilů s vlakem na železničních přejezdech v České republice v roce 2019. Takto vysoká čísla by mohla být minulostí, pokud se v Evropě podaří prosadit unikátní službu CITS technologií vyvinutou Čechy v rámci projektu Sea Roads Czech Republic. Upozorní totiž řidiče na blížící se železniční přejezd. To znamená, že železniční přejezd poskytuje informaci o tom, v jakém stavu se nachází pro řidiče vozidla, který se blíží k tomu železničnímu přejezdu. Počkejte, důležitá informace, to vysílá pouze, když je přejezd ve výstraze, nebo to vysílá kontinuálně nějakou informaci? Samozřejmě ten přejezd tu informaci vysílá kontinuálně, nejenom když je ve výstraze, protože ten řidič by měl být informován o tom, že se jedná o potenciálně nebezpečné místo na vozovce, tím pádem ten řidič je o tom informován již dopředu. Jak jste jistě pochopili, na přejezdu je radiová jednotka vysílající informace, v tomto případě v pásmu G5, tedy 5,9 GHz, a na vozidla je speciální přijímací jednotka s připojeným displejem. Obecně garantujeme z hlediska teda pokrytí těch železničních přejezdů zhruba 240 metrů před přejezdem, že by ten řidič měl tu informaci obdržet. Z vlastních testů, které jsme prováděli, jsme schopni ten signál šířit až do vzdálenosti 500 metrů. Když se řidič blíží k přejezdu, na testovaném zařízení se mu zobrazí textové oznámení "Jeďte se zvýšenou opatrností", včetně vzdálenosti od přejezdu. Pokud je přejezd ve výstraze a blíží se vlak, na displeji se objeví textové varování "Pozor vlak" a rozbliká výstražník. Odborníci také debatují o možnosti, že v případě selhání řidiče by automobil sám zastavil před přejezdem ve výstraze. Můžeme v tuhletu chvíli hovořit o určitém unikátu v České republice, vzhledem k tomu, že máme samozřejmě navázaná partnerství i v rámci Evropy, například s francouzskou SNCF, tak tam předpokládáme, že dojde i k vybavení některých přejezdů i v dalších v Evropě. Inovativní CITS služba je od loňského roku testována na 2 přejezdech, a to v úseku Heřmanův Městec Borohrádek a v odlišné variantě v úseku Chrudim Havlíčkův Brod. Další instalace se připravuje s odborníky ze společnosti AŽD na švestkové dráze v Podsedicích a Bělušicích. Tyto aktivity, jak už bylo řečeno, jsou součástí evropského projektu Sea Roads. Ten si klade za cíl propojit všechna vozidla, aby si předávala důležité informace, ale také jde o propojení s železničními přejezdy, dopravním značením, vozidly záchranného systému nebo silničními návěstidly. Řidiči by tak během jízdy byli informováni o důležitých dopravních informacích, ale také varováni nejenom před jedoucím vlakem přes přejezd, ale o blížící se sanitce, hasičském voze a tak dále.
Tyto systémy samozřejmě jsou i vhodné pro, řekněme, získávání informací těmi autonomními vozidly. Je to jeden z dalších, řeknu, zdrojů informací, které ty autonomní vozidla mohou využívat k tomu, aby se mohly tím řídit. Vypadá to zajímavě, co říkáte? Zda je projekt Sea Roads Czech Republic spolufinancovaný z evropských fondů CEF a jeho jednotlivé služby správnou cestou anebo takzvaně slepou uličkou, to se dozvíme v druhé polovině tohoto roku. Každopádně všichni partneři projektu věnují svým systémům velkou pozornost, protože to zatím vypadá na smysluplnou věc. Ale nepředbíhejme. Ahoj všem. V dnešním díle Legend si vůbec poprvé představíme zástupkyni parní trakce. A bude to zástupce řady, která je právem označována za jednu z nejelegantnějších parních lokomotiv vůbec. Poznali jste správně, povídat si budeme o známých papoušcích řady 477-0. Lokomotiva původní řady 476-1 byla výsledkem vývoje poválečné výkonné tendrovky v pražské továrně ČKD. Její řešení vycházelo z úspěšných předválečných ušatých řad 464-0 a 1, ale přihlíželo také k provedení prototypu 475-001 z plzeňské Škodovky. Také ve Škodě probíhal vývoj obdobné tendrovky pro státní dráhy, která dokonce měla větší naději na realizaci, protože v roce 1947 byly právě škodovácké lokomotivy ze strany ČSD předběžně objednány. Po politických změnách v Československu v únoru 1948 ale byla plzeňská továrna pověřena produkcí elektrických lokomotiv a tak zakázka na dodávku 60 kusů nových tendrovek pro ČSD nakonec připadla továrně ČKD. Výrobě elegantních papoušků, kteří se zároveň stali posledním typem parních lokomotiv vyráběných v ČKD pro státní dráhy, tak už nestálo nic v cestě. Po technické stránce je papoušek tendrovou parní lokomotivou se čtveřicí spřažených náprav, to jsou ta velká kola, a čtveřicí běhounů, které jsou rozmístěny do dvou vzájemně zaměnitelných dvounápravových podvozků na obou koncích lokomotivy. Hmotnost lokomotivy je téměř 129 tun, výkon 1590 kW, tedy necelých 2200 koní, a nejvyšší rychlost 100 km za hodinu. Kotel lokomotivy je i stopeništěm dlouhý 10,6 metrů a pracuje s přetlakem až 16 barů. Trojčitý parní stroj pohání lokomotivu pomocí dvou vnějších válců a jednoho válce prostředního. Vnitřní průměr každého z válců je 450 mm. Průměr spřažených kol lokomotivy je 1,625 metrů, běhouny mají průměr 0,8 metrů. Zajímavostí několika prvních lokomotiv bylo využití části prostoru uhláku pro toaletu. Ta se ale v provozu neosvědčila a u později vyráběných strojů už nebyla dosazována. Lokomotiva byla vybavená také mechanickým přikladačem uhlí, k jehož mechanismu byl přístup dvířky z čela uhláku. Za svůj tvarově čistý a elegantní vzhled vděčí lokomotiva především soustředění přívodních trubek, armaturní hlavy, parního domu, písečníku a pojišťovacích ventilů do společného ochranného kanálu na hřebení kotle, který na čele lokomotivy plynule přechází do malých kouřových usměrňovacích plechů po stranách komína. Kromě těch pak lokomotivy od čísla 037 dostávaly ještě větší usměrňovací plechy po stranách dýmnice, které spolu s bledě modrým nátěrem a bílými lemovacími linkami ještě více podtrhovaly elegantní design vozidla. Výroba lokomotiv ČKD probíhala v letech 1951 až 1955. Zatímco stroje první série ještě nesly označení řadou 476-1, další vyráběné lokomotivy od čísla 039 už nesly řadu 477-0, která věrněji označovala jejich vyšší hmotnost. Jednotlivé série se lišily také řešením vodojemů. V průběhu provozu byly na řadu 477-0 přeznačeny také lokomotivy první série, a to včetně dosazení přídavných kouřových usměrňovacích plechů a menších bočních vodojemů. S masivními dodávkami nových motorových lokomotiv dosluhovali papoušci koncem 70. let poměrně mladí, někteří ani ne po 20 letech provozu. Papoušek 477-043, kterého jsme si dnes představili, je jedním ze 3 posledních dochovaných kusů své řady. Lokomotiva se dnešních dnů dožila zásluhou teplárny v Malešicích, kde po vyřazení z provozu u ČSD ještě sloužila několik let ve vlečkovém provozu.
V roce 1979 se tento stroj zároveň stal poslední parní lokomotivou, která ještě v dobách běžného provozu dostala dílenskou opravu v Českých Velenicích. Dnes je tato lokomotiva majetkem Českých drah a jejím domovem je muzejní depo Českých drah v Lužné u Rakovníka. Začněme pravěkem železniční dopravy párou. Provoz parní lokomotivy vyžadoval obsluhu nejméně 2 mužů, strojvedoucího a topiče, někdy i 2 topičů. Topič měl sice omezené dopravní povinnosti i odpovědnost, ale obstarával zdroj síly. Obsluha parního kotle byla velmi důležitá. Povolání topiče bylo fyzicky namáhavé. Úvodní záběry s vlakem taženým strojem 53403 a pohled do kuchyně parní lokomotivy nás přenesly do doby, kdy se topič nezastavil. Spotřeba této lokomotivní řady byla asi 35 kg uhlí na kilometr. Dvoučlenné lokomotivní čety se později vžily i na motorové a elektrické trakci. Z topiče se stal pomocník strojvedoucího. Ale je funkce pomocníka strojvedoucího stejně nezbytná jako bývala funkce topiče? Jednočlenné řízení je novou formou práce v technologii řízení a obsluhy hnacích vozidel, přinášející značné ekonomické úspory. V řadě vyspělých průmyslových zemí je dnes naprostou samozřejmostí. Je to ovšem zásah do jedné z nejstarších železničních tradic. Jeho odpůrci se opírají především o význam dvoučlenné lokomotivní čety pro bezpečnou jízdu vlaku. Takzvaná jednomužná obsluha lokomotiv moderních trakcí se začala prosazovat od počátku 70. let 20. století a vyvolávala velký odpor. Jednou z prvních vlaštovek bylo její zavádění u lokomotivních vlaků v železničních uzlech Ústí nad Labem a Děčín a na trati Choceň-Ústí nad Orlicí v roce 1967. Již za starého Rakouska ale existovaly místní dráhy s parními lokomotivami, které obsluhoval jeden člověk. Ale jednočlenné řízení hnacích vozidel má také svoji tradici. Už první motorové vozy zavedené u nás před 50 lety řídil strojvedoucí sám. Ekonomická úspora byla značná a na místních drahách, kde se jezdilo menšími rychlostmi, nebyla ohrožena ani bezpečnost jízdy. U rychlíků na hlavních tratích si však důraz na bezpečnost jízdy vynutil zavedení takzvaného mrtvého muže. Bylo to bezpečnostní zařízení, při jehož obsluze musel strojvedoucí stále prokazovat svoji smyslovou bdělost. Zařízení tlačítka mrtvého muže dodala firma Brown Boveri na motorové vozy M275-0 Modrý šíp. Pokud strojvedoucí nestlačí v určeném intervalu tlačítko, ozve se zvuková výstraha a pokud nereaguje ani pak, dojde k zastavení vlaku. Dnes je tzv. Živák tlačítko bdělosti součástí mobilní části vlakového zabezpečovače. Nová hnací vozidla elektrické a motorové trakce umožňují změnit povahu práce strojvedoucího. Přeneseme-li povinnosti strojvedoucího z technické obsluhy hnacího vozidla na jiné pracovníky, může se soustředit na to hlavní a nejodpovědnější, na řízení jízdy vlaku. Odpovědnost strojvedoucích při řízení vlaku i psychické a nervové zatížení z toho vyplývající proti dvoučlennému obsazení pochopitelně vzrůstá. Proto nesmíme strojvedoucí v jednočlenném řízení hnacích vozidel přetěžovat. Těmto strojvedoucím nesmíme přidělit 2 noční směny za sebou, délka jedné směny nesmí překročit 12 hodin,
V normálních pracovních podmínkách nesmí strojvedoucí dělat přesčasovou práci a konečně musí být starší 21 let. Péče o bezpečnost jízdy a požadavek kontroly nepřetržité smyslové bdělosti strojvedoucího vedly ke zlepšením v technickém vybavení lokomotiv. U vlaků osobní dopravy je dnes podmínkou jednočlenného řízení vlakový zabezpečovač a registrační rychloměr. Na kódovaných tratích přenáší zabezpečovač návěstní pojmy z trati na stanoviště strojvedoucího a při přenosech pojmů žlutého mezikruží nebo stůj musí strojvedoucí zmačknout tlačítko bdělosti. Na nekódovaných tratích se návěstní pojmy nepřenášejí a strojvedoucí musí v intervalech stále mačkat tlačítko bdělosti, pokud ovšem nepohybuje kontrolérem. V případě poruchy vlakového zabezpečovače lokomotivy strojvedoucí musí vlak ihned zastavit. Oznámí poruchu vlakvedoucímu a vlakvedoucí nebo průvodčí nastoupí na lokomotivu, aby někdo sledoval návěsti společně se strojvedoucím. Vlakvedoucí umí zastavit i zajistit vlak proti ujetí, ale průvodčí musí strojvedoucí poučit. Vlak s poruchou vlakového zabezpečovače musí zastavit v příští stanici a strojvedoucí ohlásí závadu výpravčím. Má-li lokomotiva rádiové spojení, ohlásí strojvedoucí poruchu rádiem u strati. Podle dispozic lokomotivního dispečera musí v některé z příštích stanic ke strojvedoucímu nastoupit pomocník strojvedoucího. Při odstraňování závad na lokomotivě, na vozech nebo na trati pomáhá strojvedoucímu vlakvedoucí nebo průvodčí. Vyžaduje-li závada, aby strojvedoucí lokomotivu opustil, musí nejprve stáhnout sběrače, zajistit řízení, utáhnout ruční brzdu na lokomotivě a lokomotivu uzamknout. Ano, jednočlenné řízení lokomotiv u vlaků osobní dopravy je výsledek spolupráce. Pracovníci správkárny lokomotivního depa zaručují bezvadný technický stav hnacích vozidel. Pracovníci přípravářské čety připravují strojvedoucímu lokomotivu k jízdě. Pracovníci stanovišť pro údržbu vlakového zabezpečovače ručí za bezchybný chod přístroje. Vlakvedoucí s průvodčími pomáhají strojvedoucímu při mimořádnostech nebo poruchách na trati. Výpravčí pomáhají strojvedoucímu při mimořádnostech nebo poruchách v obvodu stanice. A mohli bychom jmenovat i další profese. Zkrátka, jednočlenné řízení hnacích vozidel osobní dopravy vlaků je společným dílem všech železničářů. Dnes je jednočlenná obsluha hnacích vozidel něco zcela běžného. Pryč jsou ohledy na nepřetěžování strojvedoucího, pryč je mnohdy spolupráce vlakvedoucího a průvodčích. Příště budeme řešit situace při obsluze railového zabezpečovacího zařízení. Rusko, země neomezených možností a také událostí. Tento velbloud, špacírující se po trati v jižní části Ruska, zapříčinil 2hodinové zpoždění a bylo mu úplně jedno, že na něj strojvedoucí houká o 106. Сейчас упадет и ляжет здесь же.
Jsme v závěru a máme pro vás soutěž. Ptáme se na otázku, jak dlouhý je tunel Deboreč. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. března 2020. A o co hrajeme? O 3 tato úžasná USB ve tvaru Regiosprinterů Švestské dráhy. Mějte se krásně a železnici zdar! Přátelé, kamarádi, vítejte u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Reportáž, kterou dneska začneme, tak tu jsme natočili před mnoha měsíci a pořád jsme si říkali, zda se do toho a toho vydání doprčit. Chce Správa železnic provoznit na začátku roku 2022. Že nenatáčím? No tak. Ještě něco. Udělej mi jeden obrazek, do toho hledíme do kukaček. A... Já vám tam takhle ukážu. Jo, něco tohle je rádiová jednotka. Toto je nejdůležitější, toto musíte říct, toto je nejdůležitější.